Platil by se, ale to ještě je v poho, ale on říká, že by sám sebe platil zlatem. Ale on má také lašku, ti řekne třeba, až budu žít v Portugalsku, tak vás, bo jste moji kamoši. Pak mi řekne vykládat, hele, až já přijdu do práce. On říkal, jak budu mít první milion, tak se nebojte, koupím bečku. Ty si auta tady to dělá? Frisbee in it. To bylo ochouzovku. Kameraman.